Dobrý den, vítám vás v bance 21. století. Pro naše věrné zákazníky naší banky 21. století máme mnoho vychytávek. V našich kancelářích máme pro naše zákazníky krásnou, pohodlnou, měkkou sedačku. Další vychytávkou naší kanceláře a naší jedinečné banky 21. století je, že v naší kanceláři můžete najít občerstvení pro zákazníka, který si zde bude vyřizovat nějaký úvěr, půjčku a tak dále. Máme tady připravené jednohubky, ovoce a zeleninu. Po případě tady máme anglický čaj, cukr a skleničky. Dalším unikátem je, že vaše domácí mazlíčky můžete vzít rovnou k nám do banky. Máme tu pro ně připravené občerstvení s dobrou vodou a pelíšek. Dobrý den. Vašeho pejska si můžete odložit, prosím, zde do boxu a s papáním i s pitím. Tak. Pane Nováku, chtěl jsem se zeptat, co potřebujete od naší banky? Pane, já bych potřeboval nutně nějaký peníze. Bylo by to tak 300 000, šlo by to? Pane Nováku, určitě ano. Peníze si půjčit můžete. Mezitím, než smlouvu připravím, se můžete pohostit u našeho občerstvení a dát si anglický čaj. Děkuji vám za ochotu. Určitě něco ochutnám. Pane Nováku, smlouva je hotová. Nyní zmáčknu na tiskárně jeden čudlík a smlouva vám vyjede přímo do ruky. Děkuji vám. Pane Nováku, vaše půjčka je vyřízena. Pane Nováku, zde máte peníze, děkuji. A já vám tady zde dám smlouvu. Děkuji. A bylo mi ctí. Děkuji. Nashledanou Nashledanou. Příště. Takže tady jsme viděli banku 21. století, kterou jsme vytvořili já, Lukáš Korbel, a můj kameraman David Korbel. A toto je příspěvek do soutěže o banku 21. století. Jeho sponzorem je Airbank. I banku můžete mít rádi. Děkuji za pozornost a loučím se s vámi.